Petra trošku zdrž. Tak jako nic jiného nezbývá, že jo. Mence, tam dají nálet. Jsou taktiky. Nebo dali už nálet? Kde mají ta CDčka? Jo, tady. Jo, nálet už dali. Mence nemůže dostřílet. Jiné. Pozdě, schovejte se, a třeba to kepnem. No, to nekepnem. Když spíš ne. Petre, Petro, zkus je držet. Mám, 17 sekund to stíháme bez problému, hoši. Zajít se panáka. Jak tak stojíme? Petro, necúvaj, Petro. Petro, necúvaj, však strieľaj, pre Boha idú nám tam tanky na kep. Dobrý, je ráno. Hej, tomej, Mercone, tomej. Až si chcú zabiť, Petro. Všetko trafia. Mercone, ty vole, srechňa, to stejne dobrý. Takhle sa vyhrával, vole. Ty, čo si dal zrada, ty vole, je to vyhral.